Hezký dobrý večer, orchestr Václava Marka. Dobrý večer. Zdravíme vás doma u televizních obrazovek. Zdravím vás všechny tady v Barrandovském televizním studiu. Představte si, začíná 50. díl pořadu Sejdeme se na cibulce. Budeme slavit. Dámy a pánové, na mě se nedívejte vy doma, podívejte se do hlediště. Představte si, když byste počítali, je to opravdu 50 těch nejúžasnějších hostů, kteří se objevili v těch 49 dílech pořadu Sejdeme se na cibulce. Důležité upozornění. Pokud se doma teď na mě díváte, kolegové, kamarádi, nejste tady a nezavolal jsem. Dneska jsou tady ty, co mohli. Vás si chystám, vás si tak jako, víte, šetřím na stovku, až to bude opravdu něco velkého. Dobrý večer vám všem tady. Ale hned v úvodu několik zajímavostí. Možná už jste postřehli, že tady máme živý orchestr, orchestr Václava Marka. A určitě jste si všimli i nové dekorace. Tu starou jsme po 49 dílech zlikvidovali. Dámy a pánové, tohle je dílo uměleckého ředitele televize Barrandov, jmenuje se Ricardo Hojnev a vytvořil tuhle nádhernou kavárnu. A když se podíváte těmi okny, pozor, je to opravdu pohled z Pražského divadla U hasičů. Je tady zadek Vinohradského divadla, jo? Vzadu, tam, kde je původně, Gábinka Vránová dobře zná všichni z Vinohrad, tam, kde je parkoviště, tam jsme udělali takovou kavárnu, ono to vypadá líp. A zajímavý je i ten průhled na náměstí Míru. Kromě toho, že se tu dneska budeme veselit a vzpomínat na to, co se podařilo v těch 50 dílech, budeme udělovat, a to je pro vás opravdu vážná věc, budeme udělovat prestižní ceny. Tyto křišťálové cibulky byly, zaslouží si potlesk, protože všeho všudy jich existuje opravdu 10. Byly vyrobeny ve vyšší odborné škole sklářské v Novém Boru a 10 z vás si tuhletu nádhernou cenu dneska odnese. Ovšem, kdo to bude a za co jste nominováni, to se dozvíte až za malou chvíli. Dámy a pánové, představil jsem orchestr a s ním vlastně souvisí první překvapení dnešního večera. Velmi častá otázka, kterou dostávám od toho března roku 2013. Ta vaše znělka je mi nějak povědomá. Co to je? Odkud to je? Dámy a pánové, je to tak? Jsou to kradení Beatles. Opravdu, znělku našeho pořadu složili pánové Paul McCartney a John Lennon, píseň Can't Buy Me Love. Potom si tu písničku malinko vypůjčil Michael Bublé a jemu jsme ji ukradli zase my. Ale myslím, že znělka se líbí, zůstaneme u ní. My jsme si připravili takový bombonek, že dneska vám tu znělku ukážeme celou, tak, jak je v té písni. Je to vlastně kousek té mezihry. Michael Bublé velmi prosil, aby přijel do našeho pořadu. Hvězdy tak občas činí. Nicméně my jsme si řekli, že máme hezký český orchestr, hezké české zpěváky a proto mi dovolte přivítat prvního hosta dnešního večera. Dámy a pánové, Ondřej Ruml. I'll buy you a diamond ring, my friend, if it makes you feel alright. I'll get you anything, my friend, if it makes you feel alright. 'Cause I don't care too much for money, 'cause the money can buy me love. Give you all I got to give, but if you say you love me too, I may not have a lot to give, but what I got I'll give to you. 'Cause I don't care too much for money, 'cause money can buy me love, can buy me love. Everybody tells me so. Well, you can buy me love. No, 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 no. Say, don't need no diamond rings, and I'll be satisfied. Tell me that you want the kind of things that money just can't buy. 'Cause I don't care too much for money, 'cause the money can buy me love. Woo!
to give, but if you say you love me too, oh, I may not have a lot to give, but what I got I'll give to you, oh, 'cause I don't care too much for money, 'cause money, money, say you need no 50 diamond rings and I'll be satisfied. Tell me that you want the kind of things that money just can't buy. 'Cause I don't care too much for money. Money, money can't buy me love. Ondřej Ruml, Orchestr Václava Marka. Dámy a pánové, teď už opravdu tedy jako zvážníme přeci jenom, je to legrace 50. díl, ale prestižní ceny jsou prestižní ceny. Křišťálovou cibulku ještě nemá ani Karel Gott, nemá vůbec nikdo. Tohle bude historicky první vítěz nebo vítězka. Kategorie první, host, který mě nejvíc nepustil ke slovu. Pracovně téhle kategorii říkáme nejukecanější host všech 49 dílů, který nešel zastavit vůbec. Nominováni byli Anna Mercedes Čtvrtníčková, Olga Hronová a Ivanka Devátá. Cenu přichází vyhlásit majitelka nejnakažlivějšího smíchu v Evropské unii, paní Uršula Kluková. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Uršulo, jak se změnil váš život účinkováním v pořadu Sejdeme se na cibulce? Popularita přišla, peníze, jak na to vzpomínáte? Ano, přišlo všechno. A zase rychle odešlo. Ano. Uršulo. Hlavně peníze. Ano, no. Ano. Je zajímavé, že vy sama nejste nominována na nejukecanějšího hosta, tak schválně, kdo bude historicky první vítěz křišťálové cibulky, a hned připravím k předání. Ano. Kdo to bude? Kdo? Hned to bude. Už to budeme vědět. Je to paní Olga Hronová. Dámy a pánové, dobrý večer. Paní Olga Hronová, nejukecanější host pořadu Sejdeme se na cibulce. A co potom poslanci? A co poslanci? Ty by měli mít zlato. No tak, teď chvilku jenom pomlč. A tady takhle tak, aby si byla vidět v televizi. Ano. Přeber cenu, není zvyklá, vy už někteří jste cenu získali. Tak prosím. Tak tady je prosím cibulka. Děkuji. Je to nádherný, můžeme se pak o to rozdělit. Dáme si to na půl. Dáme si to na půl, já si vemu kytku. No, tak kytička, gratuluju, děkuju, že jste přišla. Dobře. Ano, já taky děkuji, že jste přišla. Uršula Kluková. Ahoj, Alešku. Olinko. Ahoj. Tohle je. Ahoj. Ahoj. Já jenom, než se rozhovoříš, tamhle je kamera, můžeš děkovat, co se do nás vejde. Jsi první držitelka této prestižní ceny v historii. Držím ti palce. No tak já nevím, za co mám děkovat teda, protože on mě nikam nepustil. Já jsem ve třech letech nechala zamrznout dítě. Paní Novotná tam stihla až do gymnázia, do herectví, do vysoké školy. Já jsem nestihla nic. Dítě ve třech letech znamená, abyste to pochopili. Olinka vyprávěla o Vládíkovi, jak vyrůstal a dostal, on mu je 50 a dostala se do 3 let. Teď se pojďme podívat, za co, za jaký umělecký výkon si vlastně tuto cenu získala. Prosím. Dámy a pánové, dovolte mi, abych pozval sem na... Počkej, zabudni. No! Já musím ještě něco říct. Teď jsem zapomněla to nejdůležitější. Víš, o tom já jsem šťastný, že jsi tady, protože vím, jestli jsem někdy naší mamince řekl, že jsi upovídaná, nejsi. Tichá voda. Já si můžu jít ještě... O tom sklepě. No, tak ještě dáme sklep, jo? Přišla sousedka, to jim taky Ládíkovi byly 3 roky. A říká... A říká mi, paní Hronová, vaše kluci kouřejí ve sklepě. Přišel Ládík, to musím předvést. A já vám poslouchej, jak to, že kouříš? Milej Ládíček si takhle stoup, tak se ty ruce v bok, jak dospěle, a povídá mi, no dovol, maminko, co si to o mně myslíš, já už 2 roky nekouřím.
Všichni upovídaní si oddychli, letos to na vás nepřišlo, možná příště, tedy ta cena. Nejlepší pracovní historka, kdo pak nám ji odvyprávil? Nominováni byli Pavla Tomicová za divadelní historku S pozdě přicházejícími diváky, Roman Výšek za historku o tom, co se může stát, když má kamera technické problémy, a Pavel Poulíček za takové poučení, co všechno může zažít moderátor televizní soutěže. Cenu přichází vyhlásit muž, který se živí tím, že oblbuje lidi. Není to žádný politik, nebojte se, dámy a pánové, pan Pavel Kožíšek. Dobrý večer. Hezky dobrý večer. Prozrať nám, to můžu, kdo odvyprávěl nejlepší pracovní historku našeho pořadu. Křišťálovou cibulku za nejlepší pracovní historku získává Roman Výšek. Roman Výšek. Děkuju. Nejlepší pracovní historka. Děkuju. A já děkuji pan Pavel Kožíšek. Pavel, měj se hezky. Přijď zas. Romane, je to tady. Co máš doma za ceny? TT už máš, viď? No, TT mám ze začátku své profesní kariéry. A teď taky z konce doufám, kariéry? Doufám, že to není cibulka s koncem kariéry. No, podívej, možná mi to tak dáváme. To bys byl v síni slávy. Prostě kamera je naproti tobě. Ve 44, dobře. No, dneska dobře, to jde rychle. Dneska. Já už taky pomalu končím. Já bych chtěl poděkovat tedy hlavně a především paní Dáše Dvořáčkové, protože při tom našem hlasatelském setkání se povídalo vlastně jenom a jenom o Dáše. A tímto bych se chtěl taky omluvit všem jejím příbuzným, protože to vypadalo, že Dášu Dvořáčkovou jsem tedy moc rád neměl. Opak je pravdou, s Dášou byla vždycky veliká legrace a jsem moc rád, že jsme si tuhle nestorku a tuhle tu kdysi velmi populární paní hlasatelku tímhle tvým pořadem taky připomněli. Ano. Takže ta cibulka je vlastně za Dášu. Výborně, děkujeme, taky gratulujeme, děkuji. Gratuluji, ano. Posaď se u nás. Děkuju. No a vy, milí diváci, pokud jste se zrovna na ten díl Sejdeme se na cibulce nedívali, tak si připomeňme, za co Roman křišťálovou cibulku vlastně získal. Kdy ty ses zapotil? Já jsem se asi nejvíc zapotil v hlasatelně, když jsme na druhém programu v rámci technického vybavení tehdejší Československé televize měli kamery, kterým neúplně fungovala ta hydraulika. To znamená, oni tam sice dali do určité výšky tu kameru, ale ona během některých hlášení pomalu sjížděla dolů. A někdy tam kameraman nebyl, takže nebyl nikdo, kdo by tu kameru zastavil. A mně se skutečně v tom přímém přenosu stalo to, že jsem začal ohlašovat pořád. Kamera jede trošku dolů, já říkám, to dám. Tak říkám, vážení televizní diváci, na Českém okruhu vás teď čeká pořád svět socialismu. A teď jsem si vzpomněl, že ještě mám říct, jako co uvidějí ty Slováci, jo. A ta kamera už byla tak nízko, že jsem tu hlavu tam nastrčil, říkám, tak to dám taky. A říkám, a diváci Slovenského okruhu uvidí pořád Urobme si z Handričiek. Za těch 49 Sejdeme se na cibulce jsem měl šanci dozvědět se celou řadu pikantních historek o vašich rodinách. Ovšem jen 3 se probojovali do finále. Je tady kategorie 3. Nejlepší rodinná historka s podtitulem Příbuzné si člověk nevybírá. Nominováni jsou Michal Novotný za historku o svém dědovi, Josef Dvořák, který se nám snažil vysvětlit, jak je to s jeho bývalými manželkami, a Vincent Navrátil za povídání o sestře Agátě, mamince Veronice a sociálce. Cenu přichází vyhlásit, řekli jsme si, že by to bylo dobré, aby vyhlašoval rodinný tandem, který má velmi blízko k televizi Barrandov, a proto jsme velmi rádi, že naše pozvání přijali osobně manželka a dcera majora Zemana. Dámy a pánové, Jaroslava Obermajerová a Ivana Andrlová. Dobrý večer. Dobrý večer. Hezky, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaruško, zavři a pojď k nám. Hezky, dobrý večer. To je tak legrační. Jo, ne, jste hvězdy televize Barrandov i po letech. Sledujete majora Zemana? My už ho dáváme asi po 15. a zas budem. Právě. No. Ne. To není hodně. No. Jako. Vůbec ne. Teď zrovna minulej týden si konečně Jarušce řekla, mami, mě to vždycky dostane. No. To byla mrtvolka v titulkách. No, mrtvolka, tak ale fajn. Děvčata, kdybyste vyhlásila se. Vyhlásila se. To si pak můžete prohlížet. Mám trhnout. Trhni. Jsi mladší čti.
Jsou to velký písmena. Já to právě psala. Křišťálovou cibulku za nejlepší rodinnou historku získává... Vincent tam vrátil. No jak jsme s ní se... No. Prosím, předám kutičku, pak je berla. Co chceš? To je krásný. Ruku. To je jeho. Všecko nejlepší. Děkuji. Gratulujeme. Nádherná cibulka závěr. Děkuji. Ví, co s tím má dělat. Ano. Ivana Andrlová, Jaroslava Obermajerová. Děkujeme. Děkujeme, Roško. Děkujeme, Ivanko. Děkujeme. Tamhle je kamera. Tam. Tam, ano. A jako na Oscar, děkuji, ano. A jdi si doprostřed, ať není vidět náš věkový nějaká rozdíl. Nějaká póza musí být reklamní, nebo jako... Podívej se, já nevím, jak to děláte vy mladí. Tak hele, ty tam za tou kamerou. Vyhrál jsem tady tu super cenu. A tady ta cena má hodnotu, protože je od koho? Jo, od tohohle frajera. Žehlí, chlapec, žehlí, pokračuj. Bez tohohle borce bych já tady to prostě nemohl mít. A bez tohohle bych já ani nemohl žít. Takže já bych se tady tu skvělou cenu chtěl poděkovat mojí mamince, mojí sestřičce a sociálce. Vincent tam vrátil, posaď se u nás, Vinco. Já na vás vidím. Není ti špatně, Veroniko, si v pořádku? No, co jsi sporodila, to máš. Ale teď na vás vidím, že si říkáte, pro boha, co tam vyprávěl. O Agátě to si tak jako asi dokážem představit, o Veronice taky, ale co ta sociálka? No, milí diváci, pojďme si to připomenout. I jak to zvládáš jako brácha mít za sestru Agátu? Tak já to jako neberu, jako že to je nějaká jiná sestra. Ne, no to vím, že to není. Ne, jako že prostě jako je to Agáta, jako oplzlý řeči mých kamarádů, na to už jsem si zvyknul. A co říkají oplzlýho kamarádi? Ale jako, že by chtěli jít domů, nebo že by naopak nechtěli domů? I dál než domů. A to je jako, je to nepříjemný, tak ale už jsem nějaký zvykl... konkrétní místa u nich doma navrhujou? Ano, přesně tak, ano. Jak vypadá takový běžný den u Žilku? Kdo všechno bydlí u vás v Suchdole ještě v tom baráku a kdo už tak jako vylítnul? No ono jakdy, jakoby, protože maminka předtím jako byla jako velmi zapalená do toho jako někoho si brát, třeba jako když jako viděla někoho na ulici, který nemá jako kde přespat, jako ne přímo homlesáka, ale plácnu nějakou starou paní, který ujel vlak, tak si ji prostě vzala jako domů. Já jsem přišel do kuchyně a tam seděl úplně cizí člověk, tak jsem se jako koukal, kdo to je. Ona se na mě taky koukala, kdo jsem, že jo? Takže najednou jsem stál u nás v kuchyni já a nějaká paní a koukali jsme jako na sebe. Hele, a jak se z toho vyhrabal? To tvoje dětství teda bylo příšerný. Chodila k vám sociálka často, nebo? No, jako třeba když nějaký paní z sociální péče ujel vlak, tak... Čili přišli ze sociálky jenom, když jim něco ujelo. Asi tak. Dámy a pánové, další držitel křišťálové cibulky Vincent Navrátil. Gratulujeme. Vidíte, jak málo stačí jenom napráskat, co víte na svoji rodinu a přinese vám to ocenění. V tom jsme opravdu jedineční. Dámy a pánové, pikantní kategorie před námi. Nejpikantnější, milostná, až bych řekl, erotická historka. Pořadu Sejdeme se na cibulce, že jich bylo za těch 49 dílů. Nominováni jsou Arnošt Goldflam za vyprávění o ztrátě svého panictví, Lilian Malkina za historku o znásilnění a Karel Weinlich za povídání o svých ženách a o svádění naší maskérky Markétky. Jak to dopadlo? Opravdu on to zvládnul jenom za pár minut. Za pár minut, ale už je holka v pořádku. Cenu přicházejí vyhlásit a předat největší odbornice na milostný a erotický život, které v televizi Barrandov máme. Dámy a pánové, Veronika Žilková a Heidi Janků. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy. Dobrý večer, postavte se u nás. Tak, dobrý večer. Veroniko, nedá mi to, abych se nezeptal, co jsi říkala výkonu svého syna? On už má ocenění a ty ještě ne, ty máš doma tak českýho lva zaprášenýho už a teď najednou? Já to s nimi žiju, takže já myslím, že to je na cenu úplně jinou. Dámy a pánové, obálka je připravena. Kdo nám odvyprávěl nejpikantnější
eroticko-rodino-no historku. Taková kategorie je. No tebe, ty jsi červená, ty tam probíháš mnohem horší věci, to se červenám já, když se dozvídám. Tak já Heidi připravím. Ano. Jsi připravená? Jsem. Trhni. No my to nebudem, takže to je dobrý. Křišťálovou cibulku za nejpikantnější milostnou historku získává Arnošt Goldflam. Děkuji. Už se na ní těším, na tu historku. Blahopřeju. Děkuji. Děkujeme za přání. Veronika Žilková a Heidi Janku. Veroniku to baví, vezme, je zvyklá z divadla. No měla si jít tam, ale je to jedno. Arnošte, hezký dobrý večer. Dobrý večer. Gratuluji samozřejmě i já. No, děkuji. Ano, gratuluji. Ano, děkuji. Tam je vaše kamera. Děkujte, co tomu říkáte. No, děkuji samozřejmě. Jakou to má hodnotu tady ta cibulka? To vám řeknu úplně přesně, protože jsme to počítali, nevyčíslitelnou. Ano. Nedozírnou hodnotu je jich opravdu jenom 10 a za chvilku uvidíte, jak se vyfukují, odlévají a je to opravdu, co cena, to originál. A nať je trvanlivá? Nať je trvanlivá, ta nás přežije všechny. Dobře, tak děkuju. Dámy a pánové, Arnošt Goldflam, posaďte se u nás. Arnošte, sám se podívejte, za co získáváte své ocenění křišťálovou cibulku. Kolik vám bylo? 20. 20, no tak to už... No, a asi 2 měsíce. No to už nehraje roli, to už je... A dostal jsem tip od jednoho spolupracovníka, to jsem ještě se nepohyboval v divadelní oblasti, že tam a tam ta dáma má stanoviště a... Takže to byla nějaká taková jako pouličnější. Ale na pěkným fleku, jo? A teď jsem tam teda... šel. Ano. Domluvili jsme se. No to mě zajímá, jak domluvili jste se, to jste přišel? No já jsem říkal, že jsem dostal tip a toto, ona říká, tak pojď. Já jsem jí vykal, ona mě tykala. No. Šli jsme k ní domů a říkám, neměl jsem zkušenosti jenom z literatury. A ona měla takový pokojíček a tam měla lavor v tom a tak, tam lavor. Měla pracovnu. No, umyvadlo. Ano. No. A ona říká, můžeš se umýt, tak jsem stál, šel jsem, sundal jsem si brejle, umyl jsem si. Umyl jsem si obličej, proběhla akce, zase jsem si umyl psi. No a šel jsem domů a byl jsem teda lehčí o 70 korun a o tu tíži toho panictví, no. Dámy a pánové, pan Arnošt Goldflam. Mně se líbí, jak se mu to samotnému líbilo. Vtipnej jste byl, hezký, zasloužíte si cenu. Moc. Jo. Dámy a pánové, je tady teď zase, je to vážný, jo. Je tady kategorie další, která se mi moc líbí, host, který zatím nikdy nepřišel. V kategorii jsou nominováni Michal Jagelka za to, že jsme ho zapomněli v šatně a vzpomněli jsme si na něj až po závěrečné znělce. Leonardo DiCaprio za to, že stále prosí a ještě jsme ho na cibulku nikdy nevzali, i když viděli jste v pořadu Vše nejlepší, že prosil mnohokrát. A nominována je i kolegyně, kamarádka, které vždycky volám a píšu vždycky, když mám nové termíny. Za těch 49 sejdeme se na cibulce, to nikdy nevyšlo. Do třetice je nominována Kateřina Brožová. Dámy a pánové, jak to dopadne? To nám prozradí dáma, která je naopak jedním z nejčastějších hostů. Byla tam, pokud se nemýlím, už 3x. Dámy a pánové, paní Marie Redková. Dobrý večer, Mařenko. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Ahoj, čau. Ahoj, ahoj. Hlas televize Barrandov, v létě se s ním budete vídat pravidelně. Mařenko, prosím prozrad, kdo získává zvláštní cenu v kategorii pro hosta, který nikdy nepřišel? Ráda. Křišťálovou cibulku v kategorii host, který nikdy nepřišel, získává Kateřina Brožová. Děkuju. Děkuju.
Radku, jak vám je? Dámy a pánové, Marie Redková, Mateňko, děkujeme. Dobrý večer. Kačenko, hezký dobrý večer. Než budeš děkovat, co bys mi k tomu řekla? No, já vlastně nevím, já se stydím. Zároveň děkuji, zároveň se omlouvám. A já myslím, že si tu cenu ani nezasloužím, ale zase, když si uvědomím, že jsem soutěžila s Leonardem DiCapriem, no, tak to já si moc ráda nechám. Co s Capriem, ale s Jagelkou? No, tak to samozřejmě. Capri, jo to. Kačenko, mám takovou prosbu, když už jsme tě ukořistili, přišla jsi z procenu, zaspíváš dneska v 50. Sejdeme se na Cibulce. No, to strašně ráda, ale já bych ještě chtěla k tomu říct, teda, že jsi vymýšlel, protože jsi mě jako nezval do každého dílu. No, já jsem dvakrát nebolel. No. Někdy a to jsi se zrovna netrefil, protože jsme zrovna natáčeli exkluziv. Ano, to je pravda. Tak to jsem přišel jenom na šampaňský, to je pravda. Ale tam jsem já byl častý host, já tam byl dvakrát. No, jednou, když jsme natáčeli, no vklínil jsem se tam, protože tam nalévají pravé šampaňské, ne jako tady. No, nebojte, potom bude. A vám teď za doprovodu orchestru Václava Marka zpívá Kateřina Brožová. Děkujeme. Svůj song mi hrál, jen pár večerů s ním o nich dál. Odsnul se pak tam až nad duhou, věřil v sebe sám, mou zásluhou přestal pít. V mých očích se zhlít. Jen pár večerů čas patřil nám. Chceš-li zapomeň, já krásný, pocit bolový, po každé mě znovu zaplaví se vzpomínkou na těch večerů přišel, to mi budou chlapi závidět. Já tančil s Kateřinou Brožovou. Všechno nejlepší. Gratulujeme. Děkuji ti. Děkujem. Kateřina Brožová. Dámy a pánové, před námi je kategorie nejlepší historka z cest.
Nominováni jsou Ivon Přenosilová za svoji historku o nouzovém přistání, Jitka Němcová, paní režisérka, za historku o tom, jak s panem režisérem Vávrou letěli k moři a on si myslel, že jede do Mariánek. A nominován je i Pavel Nový za historku o pánech Lasicovi a Satinském. Cenu přichází vyhlásit muž, který s divadlem zcestoval skoro celý svět. Dámy a pánové, pan Ladislav Županič. Hezký dobrý večer. Ahoj. Vládíku, hezký dobrý večer. Já tobě taky, děkuju. Tohle je tvoje místo, prozraď, kdo získá další v pořadí už šestou křišťálovou cibulku. Tak, křišťálovou cibulku za nejlepší historku z cest získává Ivone Přenosilová. Děkuju. Ano, tady máš krásnou kytičku. A ještě krásný chlap. Krásný je. Děkuji to jsem ti speciálně vybíral. Ladislav Županič, děkujeme. Ano, děkujeme děkuji. Za předání. Děkuju. Nádhera. Já ti dám taky, podívej se, hele. Tak, prosím tě, tamhle je tvoje kamera. Ano. Děkuji. Děkuji. Ty jsi zvyklá přebírat ceny, nebo máš už nějakou? Jako co řeč? No ne, cenu. Už jsi někdy něco dostala, nějakou cenu? Slavíka nemáš, TT nemáš, co máš? Ne, já dostanu až po smrti. To je moje první za život. O to víc nás to těší. Tak děkovnou řeč máš připravenou, krásnou. Děkuji všem. Ano, Ivon Přenosilová, posaď se u nás, Ivonko. No a my se můžeme podívat, která historka ti tuhletu krásnou cenu přihrála. Prosím. Že jsem toho nalítala hodně a neměla jsem nikdy strach, tak to byla de facto relativně krátká štreka, jak jsou ostrovy britské, Jersey, Guernsey, tak jsem z Jersey letěla do Londýna, což není až tak moc. A protože ty naše letenky, které jsme měli, nebyly napevno bukované, jak se říká hezky česky, to znamená, když se uvolnilo nějaké místo, tak jsem směla letět. A ihle ono bylo narváno. A bar poskytoval mnoho možností, takže než jsem přišla na řadu, tak už jsme hučeli jak plynový kamna. A konečně nás vzali, ale mělo to jednu výhodu, že nám to bylo šuma fuk, že vylez kapitán, takhle to prošel, to ani blbým filmu si to nevymyslíš. Takhle to prošel, řekl shit. Vrátil se do své kabinky. Pak ty, jak jsi měl ty modlící letušky, ano. Tak ta jedna říká, oh damn it. A zmizela taky. A pak přišla a řekla, že nevylez podvozek a tudíž sundat boty, vyndat zuby, rejle pryč, takhle se naklonit. A my, jak jsme byli takový odlehčení. Ano, veselý, ano. Veselý. Nám to bylo tak šumafu. A ty chudáci střízliví, který měli pevně bukované lety, ty se třásly jak osiky, když to my jsme tam pláli a řekli jsme si, no tak když už tak, ať to stojí za to, objednávali jsme jednoho panáka za to. Takže když jsme potom přistáli na pěně, tedy musím říct, tak jsme si prostě mysleli, že jdem lyžovat. Tam to bylo všechno tak jedno. Dámy a pánové, další držitelka křišťálové cibulky, Ivon Přenosilová. Gratulujeme, gratulujeme. Máš tam i něco k pití, kdybys potřebovala, víš, jako po té historce. Ano, perlivá, čistá, pramenitá a vinea taky chutná. Ano, je tady kategorie sedmá, kterou jsme nazvali To jste ještě neviděli. Stalo se, že občas do našeho pořadu přinesl na ukázku někdo něco, co teda opravdu byly zázraky. Byly zázraky a tři z vás se díky tomu prezentu, se kterým jste přišli, tak jste se dostali až do té naší nominace. Nominováni byli Lída Dušková a Jan Kopřiva za ukázku Lagenárie, což je květina, která se sama vplazí do vaší kuchyně, aby se nechala uříznout. Michal Štípa za praktickou ukázku baletního suspenzoru. A Petr Jahoda, prezident Českého klubu cestovatelů, za to, že přinesl ukázat indiánský kryt na pindíka.
Jak to dopadlo, nám přichází říct taky, řekl bych, majitel takového zázraku, ne, že by mu to patřilo, ale už tam léta bydlí. Dámy a pánové, kastelán hradu Karlštejn, pan Jaromír Kubů. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vítej na Cibulce. Ahoj, ahoj. Prosím tě, Aleši, ty dneska dáváš ceny, ale já jsem ti taky jedno přinesl. Víš, že jsi byl málem nominovaný na nejukecenějšího hosta, pak tě, pak tě trumfli jiný, ale příště na tebe tak, budu myslet. A je to, prosím vás pěkně, Karel IV. Je to zakladatel hradu Karlštejna, ze kterého přicházím. Děkuju. A on teď bude mít, že jo, dědek nějaký výročí? Nebo? A v roce 2016 bude mít výročí 700 let. Od svého narození. Proto říkám dědek, že 700 let. No, a my budeme mít super luxusní výstavu na hradě Karlštejně, takže jste zváni. No jo, já bych si nepřivzal polívčičku. A to je hezký, teď má z jedné strany křišťálovou cibulku, z druhé Karla IV. Začíná se mi to tady plnit, než vyhlásíš, má ještě někdo nějaký dáreček malinký pro mě? Ano, my tady. Ne, pozor, fakt? Ano, co máte? Lída Dušková a Honza Kopřiva nominování v této kategorii? My to máme ukryty, my jsme si to schovali. Aby to nikdo neviděl, víš, protože to je z vlastní zahrádky, nejsou to švestky, ale... Ukazujte. Tak teď už to můžeme vyndat. No. To je salát nějaký... Pořád tady mluvíme o mizuně, mibuně, viď? Ano. A komacuně. Je. Tak my jsme to konečně přinesli. Milovaná zelenina, na to se ptali všichni diváci. Mibuna a mizuna, zlikvidujte saláty, tohle to je zelenina budoucnosti. Já to se takže ze země. Dívej, jo, dá se s tím mávat, dá se to jíst a dá se to prostě i naložit. Je, no neukazuju, oni taky, to je pro mě? No. Posaďte se, my teď budeme vyhlašovat. Tak, je tady kategorie... To jste ještě neviděli, já bych jenom drobně proměnil, to malinko promění situaci, protože doba je taková, ano, tak prosím o vyhlášení. Měli jste šanci všichni děti, měli jste šanci všichni, jedině duo Kopřiva Dušková, no ale třeba to nedopadne. Tak vážení přátelé, křišťálovou cibulku v kategorii to jste ještě neviděli, získávají Ludmila Dušková a Jan Kopřiva. Je to tam, to je náhoda. Ludmila Dušková a Jan Kopřiva. Gratuluju. A co jsme tam prošel? Ano, Jaromír Kubů, kastelán Karlštejna. Děkuju. Tohle je Aleši pro tebe samozřejmě. Košíček si pak vezmem. Děkuju. Ten košíček není můj. Ne, ten, to je rekvizit, ano. Ten košíček si nemůžu nechat? Ne. Potřebujeme zpátky, my ti zase příště něco přineseme. Tak to jedině. Tak prosím, když už jste tak náhodně rozhodnutím odborné poroty vyhráli, tam je kamera. Tak já bych to uvedl. Děkujeme mnohokrát, že jsme dostali. Vůbec jsme to nečekali a ani jsme to samozřejmě ničím nemohli ovlivnit. Nicméně ceníme si toho, ano, že jsme dostali oprávněně tuto cenu. Děkujeme pěkně. Děkujeme. Lída Dušková a Jan Kopřiva, další vítězové. No a vás možná zaujala na začátku ta rostlina, o které jsem hovořil. To je taky velmi častý dotaz. My už jsme ji vysadili na chalupě a už leze, už se klube. Takže dámy a pánové, tohle je lagenárie a vlastně dárek, za který vy dva jste získali další křišťálovou cibulku. A navíc ještě výhoda je ta, že ta lagenárie se dá používat na výrobu nejrůznějších salátů. Jako se mi nelíbí, že neříkáš to nejdůležitější na začátku. No. A to je to, že se to musí vysadit blízko kuchyně. A je to z toho důvodu... Abys to pak nemusel nosit daleko. Ne, pozor, ta lagenárie se zatáčí směrem k oknu kuchyně, takže jenom vykoukneš z okna, vezmeš nůž, kus uřízneš, vaříš a než dovaříš, je to tam zase. Aprílový díl Sejdeme se na cibulce tady byl minule. Já jsem ochoten teda schlamsnout všechno, ale to, že okurka se sama stočí a sedím v kuchyni, koukám okurka ve dveřích. Jak se tam vaří? Jak se tam vaří? Udělej ze mě salát, tak no, za mnou jde ocet. Je, vůbec a tu, nemusíš chodit ven. Když si tím dáš víc práce, no, tak se i sama nastrouhá. Dámy a pánové, Lída Dušková a Jan Kopřiva. Gratulujeme.
Před námi je kategorie 8, kategorie velmi noblesní a musím tedy říci pro naše diváky, mezi hosty tady ve studiu nejočekávanější. Je to kategorie nejideálnější pár, který kdy navštívil pořad Sejdeme se na cibulce. Je mi ctí, že k nám chodí páry, i tady je celá řada párů, takže no, bude to velmi zajímavé. Nominováni byli Petr Kostka a Carmen Majerová, Hanka Kousalová a Pavel Zedníček, Heidi Janků a Ivo Pavlík, Petra Černocká a Jiří Pracný, Eva Pilarová a Jan Kolomazník, Monika Fialková a Pavel Trávníček, Luba Krbová a Ondřej Neff a také Doris Martinez a Ondřej Ruml. To jsou naše nominace. Ideální páry Eva Pilarová s Honzíkem napjatí. Ano, Doris Martinez, krásná. To je cena, co? To nemáte na Kubě, to my tady takhle máme. Ale jak to dopadlo? To vám prozradí krásná, mladá, sympatická dáma. Proto je u nejideálnějších párů, že se konečně taky spárovala. Což už na ní tedy bude i vidět. Dámy a pánové, přichází dáma, jejíž poslední titulek v bulváru zněl Vražedný dekolt. Přichází Andrea Kalivodová. Ahoj. Mluvil jsem pravdu, tak si našla? Prosím tě, jenom jsem se tě chtěla omluvit, že dneska nezaspívám. Je to člověče divný, ale po ráno mi ti bylo tak nějak šoufl dneska. Prosím, a taky si přibrala, vy? Trošku, no. Ale trošku. To zase schodíš. To víš, že jo. Kdo ti to udělal? Kdo by to udělal? To je z lásky. Yeah. No. Dámy a pánové, nejideálnější pár, který kdy navštívil. Hodně dlouho jsme zvažovali, abychom neudělali nějakou botu. Teď se teda klepu i já. Prosím. Já se taky klepu, počkej. Získává. Tady nikdo není. Ano. Porota se nakonec rozhodla tuto cenu neudělit, abychom nedostali přes držku od těch ostatních párů. Všechny jste ideální. Takže tobě moc děkuju. Tady je kytička a ať se ti daří. Andrea Kalivodová. Děkujeme. Andrejka Kalivodová, držíme palce. Jste měli nahnáno, co? Taková mrcha nejsem. Dámy a pánové, milí diváci, je tady další kategorie. Pokud jste si doteď říkali, v té možná budu, nevím, jestli si to budete přát všichni, být nominováni v kategorii 9, kterou jsme nazvali Příprava na stáří. Neměli jste chodit na cibulku. Nominováni byli Robert Vano za historku o své nové hrobce, Luděk Munzar za vyprávění o úpravě obličejů při natáčení seriálu Synové a dcery Jakuba Skláře. A nominována je i paní Luba Skořepová za svou vědeckou přednášku o erotice a striptízu. Cenu přichází vyhlásit dáma, která se stářím nemá vůbec nic společného, protože nestárne, dámy a pánové, paní Iveta Simonová. Děkuji. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte opět na cibulce. Děkuji. Jak to dopadlo? Klidně otvírejte. Ano. Už se těším. Příprava na stáří. Tak to se nedá. Tak to je hrozný. Křišťálovou cibulku v kategorii Příprava na stáří získává Luba Skořepová. Lubinko. Lubinko, pojďte sem za námi. Lubinka si vychutnává ten potlesk ještě u stolu. Dáme, pánové, Luba Skořepová. Ale musíš pomoct. Už jsem u vás. Pojďte sem za námi nahoru. Dobrý. Dámy a pánové, Luba Skořepová. Ljubinko, žádná příprava ještě není. Do čeho mluvíš ty? Do toho mikrofonu. To je on. Ne, ty ho máš tady na klopě. Já ho mám na klopě. To se tak stane, že kdo je vyhlášen, už má mikrofon. To se tak běžně v televizi děje. Tak nemusím do ničeho. Ne, to už je to. Nemám podržet hůčičku, abyste si převzala ceny, Ljubinko?
No jestli chceš, tak ale já to jo, no tak mladý holky nebudete tady zholí. Já se no právě na tu přípravu stáří to máš ještě velice mnoho času. No právě, to no, se no, nás no. vůbec netýká. Ale tu nádhernou květinku ti předám. A tady tu krásnou cenu. Ta je opravdu nádherná. Ježišmarja. Ta je nádherná. To se do toho to dávají těžký. Kytky? To no, ne, do toho nic, tam bude akorát prach, ale to... ne, já. Tady je ta cena, předávám tě trofej. Je to nádherný, radši tady Křišťálová cibulka, ano. A já velmi děkuji, předávala, držíte? Držíte, předávala paní Iveta Simonová, velmi děkujeme. Děkuji. Ta mámi cibulka. Lubienko, tady je hulčička cena, já vás usadím vedle pana Kopřivy, to je sympaťák, ten má bylinky, ten se vám bude líbit, nemáte už čím to vzít, já půjdu s váma a vy se zatím podívejte, za co Luba vlastně tuhle tu cenu získala a my jdem. To byl krásný film, ale běhala jsem tam úplně teda, úplně bez ničeho. A vy úplně záříte, jak o tom vyprávíte, teda, že kdybyste mohla, tak tady teď neděláte nic jiného. No teď já bych si to mohla dovolit přeci taky. Já bych ti to ukázala, ale... Že bych si... Ale... Dámy a pánové, milí diváci, je tady kategorie 10. Velmi netradiční host, nebo bych řekl nejnetradičnější host našeho pořadu. Nominováni byli slečna Doris Martinez. Ano, tak nemusím říkat za co. Nominován byl i Richard Nedvěd a nominována byla i Anife Vyskočilová. Cenu přicházejí vyhlásit hlavní hvězdy barandovského Silvestra Eva Pilarová a Josef Zíma. Hezký dobrý večer. Hezký dobrý večer, Evičko. Hezký dobrý večer, Papo. A děkujeme za to, že i díky vám byl ten letošní Silvestr tak úspěšný. Děkujeme, děkujeme. Hlavní hvězdy našeho Silvestra. Pojďme se podívat do obálky. Tak. Kdo? Já to jak jste si to nacvičili? Vytrháte to víčko? Já to roztrhnu, tak jsme se... Ona má lepší oči, tak Eva to přečte. Křišťálovou cibulku v kategorii velmi netradiční host získává trampomák Richard Nedvěd. Co to je trampomák? Trampomák. Asi. Kouzeň. Ale krásně jsi to řekla. Ano, Ríšo, já myslím, že to je uvedení, který jsi nikdy neměl. Trapnomák si dlouho, ale trampomák je krásný jevičko. To je takový tramp, který kouzlí pod stanem vlastně. To je v pohodě. Tady je to správně, ale tady to tam je to správně, ano. Možná příště ty trhy a Pepíček bude číst, ale... Já věděl, proč jí to dávám. Já předám cenu. Tady je květina, Evičko. Tady je cena. Odeberu papírek. Prosím. Tak jsem vás tak krásně, trapně uvedla. Je to vaše. Líb bych to nedokázal. Děkuju moc. Taky si myslím. Děkuju moc. Díky. Tady tak předávám to. Tu házičku krásnou a moc přeju děkuju. Hodně štěstí v tom oblbování lidí. Dobře. Moc děkuju. Hodně štěstí. A myslím, děkujeme. Že to Eva Pilarová, děkuju. Josef Zíma. Velmi děkujeme. Děkuju. Nemůžeš. Tak, Richarde, gratulujeme i my. Já jsem viděl, tady mi gratulovali hnedka vepředu tady, tak moc děkuju. Pán mi chtěl dát ty kytaru tady, ale tak to jsem nechtěl. Takže já teda moc děkuju za tu cenu, samozřejmě děkuju za ty SMSky a dopisy, co jste posílali. A já si to odložím na chvilku, já jsem měl připravený, já jsem chtěl ukázat takový jakoby kouzlo s kartama, kdy si Aleši vyberete jednu kartu, já si potom vezmu ten pytel na hlavu, dám se takhle přes hlavu, vyhodím ty karty do vzduchu a potom tu jednu jedinou kartu chytnu mezi ty dvě hůlky, jo? Jo. Ale já to dělat nebudu, protože pan režisér řekl, že to nemám dělat, takže... tak, děkuju moc. Ano, gratuluji. Gratulujeme. Ještě si můžu něco... Cokoliv. Já jsem si taky vzal takový dárek. K tomu 50-letému výročí, tak tady... Je! 50 let s cibulkou, opravdová cibulka. Děkuju, děkuju, to je krásný. Taky děkuju. To je já
Velmi děkuji. Velmi děkuji. Dám si to tady ke Karlovi čtvrtému. Ano. Dámy a pánové, nejnetradičnější a nejtrapnější host, trampomák Richard Nedvěd. Děkujeme. Gratulujeme. Posaďte se u nás. No a vy se můžete opět podívat, co Richarda dovedlo k vítězství. Jde vlastně o to, že potřebujete někoho, z někoho udělat loutku. Můžete vzít diváka a z něho udělat nějakou tu loutku, anebo nějakou loutku máte u sebe. On je tady uvnitř, prej? Ano, je tam schovaný, je to schovaný, ano. Počkejte, já ho vyndám. Ježišmarom, chudák tady byl zavřený. To je dost. Počkej, pojď sem. Počkej. Je tam. Živejte celou se. Dobu, to jste netušili, co? Pojď sem. Tak, dobrý, on je hrozný. No jo. Je, ahoj. Jseš ošklivej. To vše, že se neříká, že někdo ošklivej, ne na hlas. Pomluv se mu. Promiň, že jseš ošklivej. Čau. Ahoj. A vy si i takhle jako spolu dokážete povídat, jako že to jde? On zatím není moc ukecený, ale tak občas si tak jako povídáme. Schválně. Aspoň... Já mám někdy pocit, jakoby, že si myslím, že se představuji, jakoby, že je skutečný, no, že někdy mám problémy jo. Zastavit se. No, jako. To si dokážu představit. Co na to psychiatr? Jestli jste tam takhle přišel. Ne, já jsem tam ještě nebyl. Ano. Ale byl. Pozor, ještě nekončíme, nic není ztraceno. Křišťálová cibulka je opravdu zcela nová cena. A abyste viděli, vy, kdo jste ji získali, vy, kdo ji získáte možná příště, i vy, televizní diváci, tak se podívejte, jak takováhle cena vlastně vzniká, abyste si ji o to víc vážili. Pojďme společně do nového boru. Vítejte v novém boru ve vyšší odborné škole sklářské, kde právě křišťálové cibulky vznikaly. A půjdeme tu cestu pěkně od začátku. Na úplném prvopočátku byl můj nápad samozřejmě. No a potom Ricardo Hojnev, umělecký ředitel televize Barandov, který navrhl, jak ta cibulka bude vypadat. Jak to vzniklo, Ricardo? Vzniklo v podstatě, jak jsi přišel s tím, že chceš tu cibulku. My jsme řekli, že děláme křišťálovou cibulku. Prostě já jsem dělal, jsme dělali v podstatě taková zjednodušenina nebo takové stylizace cibulky, spíš jako takový jako žezlo, že jo. Ricardo, a proč se vyráběli právě tady v Novém Boru ve vyšší odborné škole sklářské? To právě jako jsem mám obrovskou radost, že já jsem jako v podstatě absolvent. Ty jsi tady studoval? Já jsem tady studoval a to docela dost nedávno. Ano. A dali ti diplom nakonec? Já jsem ji dostal. Představ si, že v mým věku jako se naučit technologie, chemie, tyhle ty věci v češtině, to není dvakrát nejlepší. Ale plumbum si nepamatuješ do dneška. No, to je fakt. Já tě překvapím, Ricardo, tu první cibulku, tohle je ten vzorek, jak to má vypadat, tu první ano. Si totiž vyfouknu já sám. Tak, to ten jsem zvědavej, tak čas práci, člověče. No, držte mi palce. Cibulku máme navrženou, ale jak dlouho to trvá a co se vlastně všechno děje, než vznikne takhle nádherná věc? Honza, mistr odborného výcviku. Honzo, co se děje? Jak tak to začíná vůbec? Začátek vůbec všeho je vůbec to sklo utavit. Ano. Což znamená, že se to taví ze sklářského kmene. To je tohle. Neboli granulí, můžeme ukázat. Že čili to je vlastně, z tohohle toho je potom ten křišťál? Z tohohle to je český křišťál. A co to je teda tohle? To jsou granule, je to písek, soda, potaž, vápené, to jsou takové základní složky pro výrobu skla. Aha, takže tohle to se roztaví, je z toho sklo? A přes noc se to taví a my přijdeme druhý den do práce a můžeme tvořit skleněné výrobky. Výborně, takže je jako druhý den a my jako jdeme do práce. Je druhý den, jsme v práci, horko tady máte teda hodně slušný. Teda no. Vy chodíte opravdu jenom v krátkým tady? No v krátkým a to ještě teplo není. Až bude venku 30, tak to bude lepší. Tohle je málo, jo, teda se potím jako... Dobře, znamená to, že z těch 10 kusů je každý opravdu originál a kdyby se těch 10 držitelů sešlo, tak má každý malinko jinou tu cibulku. Určitě. Tahle ta vnitřní nebo ta spodní cibule, tak se dá zhruba udělat stejná. Ano. Ale to tažení těch týnatě, to je trošičku rozdílný. Jo. No, já musím říct, že jsem to tady sledoval, jak jste jich několik foukali a nechci teda nějak jako, jo, ale nepřipadá mi to složitý. Vyfoukne se tohleto, pak se to odklepne, pak se tohleto sem dá, natáhne a schladí. Ono v podstatě je to taková skládačka a zhruba ten člověk to udělá tak po 10 letech. Po 10 letech? Ale můžeme to vyzkoušet. Já vám dokážu, že mě
stačilo 10 minut se na vás dívat a jednu takovou si vykrouhnu. Tak jo, zmetečka jedna. Můžeme to vyzkoušet, no. Fakt jo? No, určitě. Tak jo, tak držte palce. Klepnete zhruba tady do těch míst, až řeknu, jo? Tady. Tak, můžete? No, a je to. A je to. Tak takhle to vypadá to proto, abyste si křišťálových cibulek opravdu vážili. Dámy a pánové, ano, už je vhodná hodina na to, abychom si dali, než se rozloučíme, něco malinko pikantnějšího. V pořadu Sejdeme se na cibulce se i hodně recitovalo a ne vždycky to byly, řekl bych, básničky úplně slušné. Já myslím, že když je tady ta padesátka, můžeme si některé připomenout a dokonce vyhlásíme i vítěze té nejzajímavější básně. Ovšem rozhodovat nebudu já. Opět bych povolal do svého pořadu komisi, která už hodnotila Velikonoce i Vánoce. Dámy a pánové, přicházejí Iva Hitnerová, Hanka Křížková, Martina Hudečková a Ivo Šmoldas. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý Posaďte večer. Se u nás k zasedání odborné poroty. Poslední zavře, hezký dobrý večer. Ano, paní docentka Hudečková. Paní primářka, děkuji. Posaďte se u nás. Jste se tak rozvrstili krásně, ano, pan doktor. No, jste připraveni? Jo, ty jsi se sem těšila, protože dole už si to dopila. Tak. Ano, je to po paní Skořepové, tak si dej. Připravená odborná komise, diváci taky. Dámy a pánové, představte si, že v našem pořadu recitoval pan Luděk Munzar. Když by pasík malé sviny měl v světě nepřítele, ze dvora mu snesli všecko, chovali ho jako děcko. A když zrostli ještě více, dělali mu komplimenty a pak z ním lítrnice. Tak to byl Luděk Munzar. Typický. Tak jako nevíte, jestli máte tleskat nebo ne, takový umělec a taková věc, vidíte, u nás sedí věci. Co na to odborná komise, pane doktore? No, my jsme umělecká komise nebo lékařská. Podívejte se, prostě odborníci, je mi jedno na co. Jistě, no tak dámy se vyjádří. Já bych řekla, že to byla trochu přehnaná dikce. Jo. Ano, co vy dáme? A já, protože miluji Hurvínka, tak mně se to zdálo úplně fenomenální. Ano, Ivo? Mně se zdál tak zvláštně posazený hlas u pana Munzara, jestli by se neměl léčit trochu s hlasivkami. Ano, je to opravdu. To jsem se ptal. Jediná, já jsem poznala. Ano, že chytrá holka. Se byla nejchytřejší. Chytrá holka. No, pojďte dál, budeme to stupňovat. V našem pořadu recitoval před časem velmi procítěně i pan Václav Vidra. Nositeli řádu práce zachtělo se masturbace. Je v tom ale jedna potíž. Nositeli řádu totiž za říjnové revoluce ustřelili obě ruce. Se líbí, jak zase nevíte, jestli se máte smát nebo ne, aby vás zrovna nestřihli a nevypadalo to frivolně. Tak co odborníci, to je taková celkem procítěna. Ty verše byly, myslím, velmi jako kvalitní. Rýmovalo se to hezky, pane doktore? Rýmovalo se to úžasně, jako, ale já nevím, jestli se to hodí zrovna do zábavného pořadu, protože to je čistě jako tragická poezie. Jak to vidíte vy, paní docentka Martina? No, já to vidím tak, že byly jisté doby, kdyby se dala tato báseň označit za ideově scestnou. Ano, Aničko? Já teda úplně souhlasím tady s paní, co jsi, doktorka nebo? No. Dneska doktorka. S doktorkou Hudečkovou, protože byly doby, kdy opravdu by to dostalo za uši. Ano, ano, to možná zase přijdou ty doby, ale já Ivo... souhlasím se všemi přede mnou. Co to říká? Iva je odbornice na ruční práce. Až tak úplně mi nedochází ta souvislost, ale dobře. Je taky ne. Dámy a pánové, v pořadu Sejdeme se na cibulce se rozrecitovali i ti, u kterých bychom to nečekali. Představte si, že se rozrecitoval svého času i Jan Rosák. Mrake táhno, mrake táhno, táhno mrake, mrake táhno, táhno mrake, mrake táhno,
táhnou mraky. Já nejsem mrak a táhnu také. Konečně něco slušnějšího takového, že i pro děti vezmeme to z druhé strany. Paní docentko, zajímavý ten text trošičku slabší, ale ten projev mimořádně kvalitní, že jo. Já abych pravdu řekla, já jsem tomu vůbec nerozuměla, ale vypadal pěkně. No, i to je důležité, možná důležitější někdy. Já bych řekla, že to je asi jediná báseň, kterou jsem si v životě zapamatovala. Ano, pane primáři? Tak mě to přímo dojalo, protože jsem to chápal jako hlasné rodné Hané. A taky se mi chce táhnout. Ne! Ještě chvilku vydržte, za chvíli už potáhneme všichni. Ale ještě předtím nám zarecituje pan Pavel Trávníček. Kde jsou ty doby velebné, kdy naše údy byly ohebné? Až na jeden. Ty doby dávno minuly, teď jsou mi údy strnulí, až na jeden. Pavel Trávníček, pánové v sále téměř netleskají. A jak to vidíte vy, paní? Já si myslím, že doktor, tahle báseň mě nejvíc oslovila osobně. A jak si byla mi nejbližší a nejvíce mi rozuměla, i ten přednes byl skvělý. Můžeme to nějak blíž vysvětlit, jako nějak, nebo ne? Prostě vím, o čem mluvíte. Ano, nebudu již dále šťourat. Haničko? Já teda musím říci, že mě také tato recitace, tento přednes velmi zaujal, protože k údu mám velmi blízko. Ne ke všem teda, jenom k některým. To už nezlepšíš. To ne. Já už se v tom nebudu Každé mocat. Tvoje další upřesnění už bude jenom horší a horší. Paní docentka Hudečková? Já jsem nadšená, ale doma to neřeknu. Pane doktore. No já jsem také spokojen, hlavně proto, že mám za to, že poezie má být hlavně pravdivá. A tohle bylo. Ano, no já ještě tomu nerozumím, ale dám na vás starší. Moje otázka v tuto chvíli je velmi důležitá a zásadní. Komu udělíme další prestižní cenu netradiční dnešního večera? Která ta báseň se vám líbila opravdu nejvíc? Tak muž? Poradíme se. Raďte se, ano, běží vám čas 20 minut. Co tam děláš? Radíme se. To byla porada. Jak to dopadlo, kdo jednohlasně řekne vítěze? Pan. Já. Ano, jako muž, ano, tak prosím. No tak my jsme po vážné. Jo, počkejte, na to si musím k pultíku, to je vážná věc, ano. Tak prosím, dámy a pánové, jak rozhodla odborná porota? No po vážné. Odborné. Odborné debatě jsme usoudili, že tato cena náleží panu Trávníčkovi. Dámy a pánové, pan Pavel Trávníček. Pavle, to si nečekal už v tuto chvíli. Jak jsem říkal, je to velmi netradiční cena v tomto oboru a získáváš speciální nakládané kyselé cibulky. Ty jsou pro tebe. K 50 nám sejdeme se na cibulce. Jsou tvoje. Pavel Trávníček. Děkuji. Pavle a... Děkuji. Samozřejmě i ty můžeš poděkovat. Nevím, jestli třeba uroníš nějaký verš taky dneska, nebo jak to dopadne. Rozloučím se samozřejmě verši zase jak jinak. A vy jste autor, Pavle? Převzatý autor. Borůvky, borůvky, vy malé kuličky, od vás chytil jsem klíště. Borůvky, borůvky, vy malé kuličky, co chytím jinde a příště? Pan Pavel Trávníček. Dámy a pánové, ceny jsou rozdány, ale ještě než se rozloučíme, netradiční dárek pro vás tady ve studiu i pro vás doma. Na závěr dneska je tady všechno netradiční. S orchestrem Václava Marka vám přichází zaspívat netradiční dvojice Věra Nerušilová a Ondřej Ruml. Počkej, Věro.
já mám tvoje noty. Už hrajou, tak spívej. Kam jsi včera šel tak sám? Ty můj kvítku medový, to se nikdo nedoví. Za kým jsi to šel a kam? Možná měsíc jen to ví, ale ten nic nepoví. S kým jsi schůzku měl se ptát? To by nikdo neuhád, na to můžu hlavu dát, jen já znám. Za kým jsi to šel a kam? A to je divný, pojď to vyměnit, to je fakt divný. Kde jsi včera byl a s kým? Ty můj kvítku medový, to se nikdo nedoví. Kdo své kroky přidal k tvým? Ptej se hvězdy nad hlavou, já mám paměť děravou. S kým se slíbal pod trním? Ty má lásko veliká, to se přece neříká, jen já vím, kde jsi včera byl a s kým. Už se dál přestaň ptát, přiznávám tisíckrát. Byl jsi s tou, co máš rád, a tou zprávou dány písničky hrály. Kde jsi včera spal, se ptám. Ty můj kvítku medový, to se nikdo nedoví. Komu šeptal jsi, rád tě mám. To ví jen noc dozněla a tak lípky nedělá. A proč se dnes červenáš? To by nikdo neuhád, na to můžu hlavu dát. Jen já znám, včera přišla láska k nám. Šilová, Ondřej Hrubl, orchestr Václava Marka. Dámy a pánové, já jsem si říkal, jak netradičně ukončit tu dnešní oslavu 50. dílu Sejdeme se na Cibulce a nakonec jsem si říkal, že udělám to též, co vždycky. Mějte se krásně a za týden se opět sejdeme na Cibulce. Dobrou noc!